Jistě vám neuniklo, že Acer se v poslední době soustředí nejenom na to, aby jeho produkty byly výkonné a inovativní, ale zároveň, aby byly i šetrné k životnímu prostředí. Můžete si například podívat na kategorii Acer Vero, která se neustále rozrůstá, která je na ekologii přímo zaměřená. Z toho důvodu přichází Acer s novou kategorií, jedná se o elektrickou mobilitu a první dva produkty už můžete vidět tady vedle mě. Jedná se o Acer e-scooter série 3 a Acer e-scooter série 5. Tyto dva produkty jsou naprostá novinka, již jsou dostupné na českém trhu a my se na ně teď podíváme malinko detailně. Na první pohled si můžete všimnout rozdílu mezi těmito dvěma koloběžkami. Série 3 rozměrově je vysoká 120 cm, dlouhá 107 cm a váží 16 kg. Série 5 potom je vysoká 125 cm, dlouhá je 118 cm a váží 18,5 kg. Když se podíváme na konstrukci těch koloběžek, zjistíte, že jsou víceméně stejné. Obě dvě mají gumový grip na řídítkách, brzdu, blinker, zvonek, display s funkčním tlačítkem a háček pro složení a zároveň pro zavěšení batohu nebo tašky. Pod displejem potom najdete LED světlo pro jízdu i v noci. Když půjdeme po řídítkách dolů, narazíte na mechanismus, který umožňuje skládání a rozkládání koloběžky k jejímu snadnému přenosu. A to už jsme úplně dole, kde se nacházejí kola. U série 3 se jedná o 8,5 palcová kola, u série 5 o 10 palcová kola. Obě dvě koloběžky mají kola v designu bez duší, to znamená, nemůžete je píchnout ani když náhodou přejedete hřebík nebo sklo. Navíc u série 5 její 10-palcová kola zajistí plynulou jízdu, a to i při jízdě po neúplně rovném terénu. Na předním kole po stranách dále najdete odrazky, aby vás bylo vidět i ve tmě. Když půjdeme po konstrukci dozadu, uvidíte nabíjecí konektor, který je skryt pod gumovou záslepkou. Dále tam najdete stojánek. Zadní kolo je vybaveno kotoučovou brzdou, blatníkem se systémem pro složení koloběžky a třemi odrazkami, jednou vzadu a dvěma po stranách. Boční odrazky mají navíc v sobě skryté i světlo, takže fungují zároveň jako blinkery anebo jako výstražná světla, pokud máte zařazený nejnižší rychlostní stupeň. Rozdíl mezi koloběžkami není pouze v jejich rozměrech a váze, ale také v jejich výkonu. Série 3 je poháněna 250W motorem, který je nabíjen 7,5 Ah baterií. Tato kombinace zajistí dojezd až 30 km. Napájení té baterie z 0 na 100% trvá 4 hodiny. Série 5 je poháněna výkonnějším 350W motorem a má baterii o kapacitě 15 Ah. Tato kombinace zajistí dojezd až 60 km a nabíjení té baterie z 0 na 100% trvá 8 hodin. Obě koloběžky mají tři rychlostní stupně. Na prvním stupni dosáhnete maximální rychlosti 6 km v hodině, na druhém stupni 10 km v hodině a na třetím stupni dosáhnete maximální rychlosti 25 km v hodině. Tyto rychlosti nastavujete multifunkčním tlačítkem přímo na displeji koloběžky. Na displeji vidíte zařazený rychlostní stupeň, aktuální rychlost, stav baterie a u Acer e-scooter série 5 uvidíte i ikonu Bluetooth. To proto, že Acer e-scooter série 5 spolupracuje s aplikací, kterou si můžete stáhnout do vašeho chytrého zařízení. Po propárování koloběžky Acer e-scooter série 5 můžete v aplikaci vidět spoustu zajímavých informací a koloběžku můžete i částečně ovládat. Vidíte například, kolik vám zbývá baterie, jaká je vaše aktuální rychlost, jakou vzdálenost už jste urazili při aktuální cestě a jakou vzdálenost jste urazili celkem. Dále můžete rozsvítit nebo zasnout přední světlo, změnit rychlostní mód, zapnout výstražné osvětlení a v neposlední řadě i zapnout tempomat. Acer e-scooter série 3 a Acer e-scooter série 5 jsou zkrátka ideálními alternativními dopravními prostředky pro vaše cesty po městě. To už je ode mě dneska vše, já vám moc krát děkuji za pozornost a za zhlédnutí a pokud vás zajímají produkty společnosti Acer, určitě klikněte dole pod videem na tlačítko odebírat, tak vám žádné takovéto video neunikne. Uvidíme se příště, do té doby se mějte krásně, naschledanou.